Čauky, mělky, nazdar lidi, vítám vás opět u hry Sakratera Andělská noc. Minule jsme zničili dalšího démona, už nám zbývají jenom tři, takže začneme hrát a uděláme si ty věci u té zelené baby. Takže prostě, jak jsem řekla, vylezeme do věže za tou bábou. Cože? Minule jsme končili ledačkou, dneska ji začínáme, tak hledáme. Šipka. Ale jaká? Jo, do té části. Ale nevidím ji. Co je to červený? A jo, zelená žárovka, takže já vezmu tady tu zásuvku. Nechápu, proč se mi to oddělilo. Tak tadyhle. Nějaký party. Hit a party, never kill nobody. No, tak to jsem jako hudební vložku. Jo, drám, tak to je ten jako přívěsek u té oranžové žárovky. Jako ten vlevo, to je tam pořád. Origami. Já nevím teda jako co to je. Sedlo. No asi na koníka, co? Dopravní kužan, tak kležte, jo, tak ty vidím tady na tom sudu. Předtím jsme hledali tam ty kotuty, a teď si to uděláme hezky takhle. A origami, já myslím, že je to nějaký koření a ono je toto, ty skládačky z papíru. No, tak kležte ty zrovna taky potřebujeme, takže šupem nahoru. A tamhle, jak máme ten vykřičník, si toho vyšroubujeme. Pojistka. To zatím nevím na co. A tamhle se nám to otevřelo. Takže si to otevřu. A další znak. Tam máme jenom něco napsané. Já vám to řeknu, že prostě tu holku utrávila, že jí dala jet prostě do hřebenu, no a takhle prostě to dopadlo taky. A my máme jednu vězu, takže tu si dáme sem a pak nám stejně ještě tě jedna bude chybět. A my nejdřív tady, jak máme to na stole toho andělíčka, tak si ho hezky vyndáme. Amor. Tak nechápu, prostě to ještě dělá, když se to dalo sebrat už předtím. To nám na nic, já to přečtu, no chce prej odletět. Pryč, a anděl jí to nedovolí, nenávidí zkrátka, no. Také nenávidí, ale já za chvíli tebe taky něco provedu s tebou. Takže my teďko dáme ten znak do kostela, protože tady už nic nemáme, no. A my na tom znaku máme strom, což teda nevím, čeho je to znak. A proč tady nejsou nějaké věci, na které můžu vymyslet ti? Zatím jsem žádný vtip říct nemohla. Tak snad se to změní. Tak pojď stromečku. Mám ono to je asi něco jiného. Jo, růže, už vím. Ono to nadálku vypadá všelijak. A taky když je to malý. A tak to je... To není ta druhá věc, ale do takový minihry. Takže zase se vrátíme do toho baráku. Tak teda, jak pak byste si vybrali? Kdyby jako jste někde byli a neměli byste kde spáhnout, tak jestli by vám nějaký třeba ten doktor Morbil nabídnul tohle, tak co byste si vybrali? Spát venku nebo radši tady? No já bych teda osobně teda šla radši ven, protože takový barabizně spát, to teda jako ne. Ještě se to tak v noci rozpadne a tady nějak přišla dneska? Jo, takže tu máme. Sestrojit takhle jako
zvíře ke zvířeti, nářadí k nářadí, prostě list k listu a takhle. A drahokam, drahokamu a takhle. Ještě předtím, než jsem to natáčela, tak se mi to povedlo, tak snad se mi to povede i teď. Tak to vezmu takhle, otočím. A pak tohle z toho dám ten prst k drahokamům. To já tady upravím všude. Je koruna, tak to bychom musíme taky nějak sem dostat. A to jsme zase dali prstem prsten. No, tak mi to člověče nějak nejde, ale možná to do té doby stačíme udělat. No kladívku, to je tam taky nějak prapodivně, to tam asi jen tak nebude. A teď asi ryba, nebo co to je. A motýl, tak ten máme, toho máme tady. A teď už to stačí jenom takhle natočit. A máme to, sláva. Takže se nám otevřel tuto vepředu. A máme tady takhle něco sebrat, teď momentálně nevím. Ale to nám chybí harfa, takže to jen tak nemůžeme. Tak já se vezmu na pojedu, protože teďko nevím co. A pohár. Tak to si tam dáme do toho domu za tou věžní. A je růžové, takže to zavání nějakým tím. Víte co? Tím maniakem zkrátka. A hezky mu tam nalijeme vínečko. Teda nejdřív dáme čuši, červen víno. Dondáme tam to srdce a toho Amorka, jak se tam říkali. Amorak nebo anděl, to je snad jedno. Prostě nějaký okřídlený panáček. Takže by se to mělo takhle nějak natočit a prvnout se to. Já jsem chtěla říct, zrovna jestli to už nemám, to bylo hodně lehký. Takže už se nám to otevřelo a tam se nám objeví další démon z videa. No jasně, tak to je ten štíč. To už je vidět taky. To bylo nějaký krásný. To má být všechno. A tamhle vidím tu hvězdu a já to tady ještě nějak proskoumám. Tamhle na té postavě ten list o tom. Tady zatím nic. A na té postavě tadyhle. A já myslel, že tam bude znamen, tak to nic, to nic, to nic. Takže byl oblíbený u těch zdravných sestřiček, no už to normálně vidím. A já nejdřív dám tu hvězdu zase do té věže. A já už bych mám řekla to, co bude dál, ale nebudeme předbíhat dopředu. Morbiova nemocnice. A virusová nemocnice, ona si to hezky chtěla přivlastnit. Cože, dvě věci, já myslím, že tam dám jenom tu balenku, tak šupem do kostela, co jiného. A už máme teďko tu cestu do toho kostela delší. A já třeba nevím, proč. Jako prostě, tam není ta mapa. Kdyby to bylo mnohem rychlejší. Ukázali byste na mapu kostel, jsme v kostele, ale teď tam musíme se takhle trmácet. Já to nechápu proč, já bych se normálně co chutí na tuto jenom. A na ty překlepy. Stěžovat? Proč to neudělí pořádně? A růžové víno. Takže my se vrátíme k tomu Kašparovi a Chytrákovi jednomu a dáme jim tam hezky balerínku a něco mu zahrajeme. Tady se asi chystá balet. A to jsem si zrovna vzpomněla, že jsem zkoušela hrát Sakratéru 2. A to na to ukazování, jo, teď doprava, jsem neměla zrovna chuť, protože mě to nějak zrovna nezaujalo. Já nebych nejezdla nahoru, to musím doprava.
No tamhle máme vepředu, jako tak kam to leze. No, no tak to tam taky můžu dát. A ještě já jsem tamhle na tu hrací skřínku tu balerínu dát. Tak zabalit nám. A harfa, takže tu dáme tomu andělíčkovi. Tak amoreho, amorek, to je snad jedno. Má to křídla, má, tak je to jedno. Jako tak doleva musím, doleva musím. Zase bych ušla někam jinam. No říkám, tady je to budiště prostě. A to jsou ty svíčky, takže uděláme ten rituál. Teda ne rituál, ale vyvoláme si nějakou tu z toho pekla, aby ho svedla. A on tam prostě propadne, no. Já teď už vám nebudu nic prozrazovat, ale já už si myslím, že jsem vám toho prozradila až dost teď momentálně. Takže teď už budu radši mlčet a necháme si vysunout to video, co nás čeká. Tak a máme tady propad do pekla. Mně to připadá jako nějaký, jak to nazvat, jako nějaký pudink. Vždyť je to z vosku, jako... A jak nám skončí to video, takže se s vámi budu muset rozloučit. To už nemám moc času. Takže já už se s vámi musím rozloučit, takže nazdar, uvidíme se zase příště.